Toto je šachovnice. Takhle vypadá stavební zákon po 20 letech svobody v České republice. Toto je šachovnice. Takhle si představují územní plánování pánové na ministerstvu pro místní stagnaci. A bohužel podle toho taky bude s největší pravděpodobností z velké části vypadat i onen plán plzeňský. Nicméně pokusíme se být na tom lépe. Šachy jsou velmi složitá hra. Všichni si myslí, že šachy jsou tak strašně složitý, že skoro nejdou hrát. Zvláštní na tom je, že šachy se naučí děti někdy kolem 4., 5., 6. roku a celkem bez problémů je hrají. Čím to je? Je to tím, že pravidla šachů jsou paradoxně nepředstavitelně jednoduchá. Pravidla šachů jsou na této zcela nečitelné stránce, nicméně jsou komplet, včetně tak složitého tahu, jako je rošáda. Žádná jiná věta není potřeba k tomu, aby šachy fungovaly a aby je někdo mohl hrát. Na druhou stranu hrát šachy a umět hrát šachy není žádná legrace, protože ten herní strom je, jak píše Wikipedie, 10 na 123. To je číslo, které se blíží nekonečnu, jak mi řekli matematici, a tolik je možností tahů. A v podstatě úplně stejným způsobem funguje vlastně ono územní plánování. Pokud by byl ten plán jednoduchý, pokud by byl jasný a zřejmý, tak by bylo možné dělat spousty tahů. Když je ten plán komplikovaný, když dává jenom malou možnost, tak samozřejmě za prvé se pořád musí měnit pravidla a za druhý to měnění těch pravidel není vždycky úplně čistý, protože je to výjimka. My jsme se pokusili přetáhnout nebo nějakým způsobem prolnout tu hru v šachy s územním plánováním a já si myslím, že naším cílem by mělo být vytvořit jednoduchá a jasná pravidla. A teďko zapomeňme na to, že nám to stavební zákon neumožňuje, zapomeňme na to, že vyhlášky prováděcí k stavebnímu zákonu jsou ještě horší než ten zákon samotný a pokusme se taková pravidla vytvořit. V šachách potřebujete strategii, taktiku a operaci. Podle toho, jakým způsobem funguje jednotlivý úkon, tak získáváte pozice, máte určité varianty a potom podle nich volíte jednotlivé tahy. Kdybychom to převedli na řeč územního plánování, máme nějakou strukturu, v ní hledáme priority a posléze umisťujeme jednotlivé konkrétní stavby. Pokud to funguje, je ta hra čistá, je zajímavá a v mnoha případech i dobrodružná. Potřebujeme v tom území proto napřed dohodování, potom rozhodování a potom konání. To prostřední je ten stavební úřad, to dohodování je ten územní plán a to konání je stavba jednotlivých budov, vkládání peněz do území a je zcela jedno, kterých. A teď k Plzni a k našemu soutěžnímu návrhu. Pokusili jsme se jednoduchou formou, což je samozřejmě těžký, protože když jsme si znova dneska prohlídli všechny ty výkresy, tak jsme zjistili, že laik musí říct, že je to všechno stejný a co na tom vidíte. Tak znova se pokusím jednoduchou formou říct. První úkol je, že Plzeň musí zastavit svoji expanzi, ale to platí pro všechna česká města a musí se vrátit zpátky. Já jsem se pokusil to vtělit všechno do jedné věty, kterou jsme se o tom nakonec rozhodli dát i do toho programu, že se musíme snažit to, co udělalo 20. století, udržet a nějakým způsobem to smysluplně naplnit. Tohle to jsme nazvali headlines, nevím, jestli za těch 20 vteřin je reálné to přečíst, ale já myslím, že to není podstatné, důležité je, že potřebujeme definovat potenciál, potřebujeme začít od středu, potřebujeme začít v klidu skutečně stavět město a ne vymýšlet takzvaný rozvoj neboli expanzi. Snažili jsme se v tom výkresu
dát zásadní princip na strukturu, nebo zásadní důraz na strukturu. Tu strukturu jsme kreslili samozřejmě jak v tom celkovém měřítku, tak v měřítku detailu. Tohle bylo v měřítku 1:10 000, což si myslím, že je ideální měřítko pro plzeňský územní plán, a konec konců tak taky územní plán Plzně i existuje. Nicméně není pojatý plošně v těch jednotlivých funkčních plochách tohoto přežitého systému, ale opravdu systémem zastavitelné, nezastavitelné. Obraz města si myslíme, že má tu nejvyšší prioritu a musíme se snažit neustále ho nějakým způsobem doplňovat. Samozřejmě, tak jak už to tady říkali skoro všichni předřečníci, k té struktuře patří i infrastruktura. Pochopitelně největší vášně vždycky při všech územních plánech vyvolává dopravní infrastruktura. A my jsme prostudovali to, jak je ta infrastruktura připravovaná, a myslíme si, že za jistých okolností je použitelná, pouze se musí změnit charakter jednotlivých investic. Tohle to je schéma, které říkalo, že Plzeň má nějaké výškové uspořádání a že je možné a vhodné Plzeň výškově doplnit. Obecně je to téma 21. století. Prostě měli bychom se vrátit zpátky do těch měst a ty města postupně zvedat, protože to je to, co je pravděpodobně ekologicky, ekonomicky a i jinak správně. A to je všechno.